Čaute ľudia, dneska si jdeme zahrát Bedwars. Už jsme tu začali hru. Na čo jdu na toto. A zase hraju s tím jistým. A tak no. Hrajeme Bedwarsy. Co k tomu mám říct? Volám s ním cez Discord. Pozdrav do videa. Čaute. No a tak. Já tu dělám postel. On išel pušovat. No nic. No nic. Já si... Co jdu na... Jdu pušovat někoho. OK. V pohodě. Kde seš? Aha, ok. Zanechajte like, odběr a tak jedeme pušovat nějaký tým. Proč jsou len 2 týmy? Mám emerald, dáme si neviditelnost. Ale oni mají postel, tak jak mohli sypnout, když mají postel? Nějaký jinčí, víš? Žlutý byl ještě. Kde tu jsou? A ty jsi pode mnou. Dáš mi jeden emerald, já koupím obsidian. Já mám len jeden. Obsidian, kam on nám nezničí. OK. Kde jsou ještě ty? Já mám 7 diamantů, bro. Cože? Tak já to 7. koupit něco, nebo koupíš něco? Já koupím. Já koupím Kde jsou tu? Aha, ne, dobré, nic, to len dym. Jsem myslel, že to někdo má neviditelnost. Já jsem se včera učil Speed Bridge se shiftem. A víš, jak myslím se shiftem? Nevím. Že odshiftuješ a tak. Chápeš? Jestli koupím nůžky a zničím tu tvou vlnu a dám tam ten obsidian. A já koupím 2 nůžky a dám jednu do čeho. Počkej, kde máme my? Tou. Oni jsou u nás. Aha. Já ho zabil tím, než mám to zničilo, ale mám 2 emeraldy. Můžem jeden, prosím, já ti dám jeden, alebo ty mi daj jeden a ten druhý se můžeš nechat. Já chci invis. Please. Jo, já mám TNTčka. Díky. Mám 10 emeraldů. Co mám koupit? Koupil jsem hay, feather falling koupím a... Trapky, nějaký trapky. Hej, nechápu, jak trapky myslíš? No vlastně, prostě tady když se podíváš na ten krompář, to zpomalení a tak, jde k nám a má některé věci. A hází tady fireball. Pomoc, on mě zabil. Ne, já mám invis. On mě nemůže zabít. Já ho zabil. Já jsem ho zabil. Kde mají oni postel? To by mě zajímalo.
Mám 2 emeraldy. Chceš aj ty invis? Tak jo, můžu vidět. Když nespadnu a nechcípnu. Tu máš. Kde seš? Kup si invis. A pojď. Počkej. Dáme si až tam invis, ne? Alebo chceš tady? Uvidíme. Takže, počkej, nějak dlouho je. Ne na 3 minuty, tak to je docela dlouho. Ne, ale já bych si ho dal až tam. Jsou pod nama. A oni vidí tvoje jméno, když máš ten invis. Nevidí. OK. Jeden jde na nás. Jsem ho viděl. Já ho zabiju. Asi nevím. Já jsem ho zabil. A kde mají postel? Já jsem si musel vypít pušku, ale... No, ty jsi mi vzal Everest. Aha. Tam. Kde mají postel? Aha, tam mají postel. Já teďkom nepůjdu. Počkej. Nebo klidně běž sám, ty chápu. Já mám 2 emeraldy. Skupím další invis. Mám 4. Tak? Jo, neseru voli. Tak nemám 4, ale budu mít 8, podle mě. Nemám už 5. A ještě jeden. Počkej, jo, mám 5. Já potřebuji, dal bys mi 2? Jo, ale musíš přijít ku mně. A kde jsi? Já nevím, kde jsem. Jsem skoro spadl. Dám si invis. Mám invis. A jaký mám meč, oni mě nevidí, ne? Vidí, nesmíš nic držet. Aha. Oni mě nevidí. Mám? Cože? To je fakt? Mám? Jedného mám? Jeden dead? Už byl jeden. Mě by zajímalo, kde je. Já už nemám invis. A jdu si asi koupit diamantový. U nás, počkej, já jdu na mé, jsem jdu. Asi je, tak jdu, lebo mám diamantový meč, bro. Nejlepší vybavení mám. Mám 1 emerald, chceš? Ne, on se k nám staví, makej. Já makám. Já jsem teď zabil někoho. Počkej. Aha, OK, já to vidím. Jdu tam, kde má jejich cestou. Ale on keď zdechne, tak je mrtvej. Víš o tom? Jo, ale Je tam? já jsem ho zabil. Yes, vyhráli jsme. Jdeme další. Počkej, ale ne teď. Dal si? Já jsem dal. A to nejde. Aha. Seš tu? Ne, si? Seš tu? Tady. Aha. Pojď černá. Ale jo, a zanechajte like, odběr. Napište něco do komentářů. Toto jen tak for fun, budeme trolit typkou. Ne? Budeme trolit jich, ne? Či ne? Se to nějak seká. Laguje. Ale počuješ mě, ne? Kolik máš? FPS, já nevím, kde to píše. Dej si F3 a to uvidíš. F3. Aha, tak počkej, co?
vlevo nahoře, tam mi píše FPSK. Počkej. Já nevím, kde to je. Já nevím. Dej si F3,5. Aha, vlevo hoře, 40 FPS, 50, 60. Já mám 50, 60, taky, tak si tam. Teď máš 47. A já si dám F3 plus B, zapnu si hitboxy. Jo, zapnu, já to mám právě. Já nevím, ale mě to s hitboxem vůbec nebaví. Ale zaonačil si našu base, alebo ne? Co? Či se tu postel, či seš obestavil? Ne, já jsem teď postavil na ten prostřed. Aha, ty si stavíš. Bro, co to je? Bude to těžký na zastříhání, ne? Či ne? Bude to těžký na stříhání. Dám to, ne? Zastříhám to tak dobré. Jo, třeba to teď, jak se povídáme, tak to tam třeba vůbec nedávají, to bude zbytečný. To tam dám. Proč? Však hrajeme. No, ale... Bro, typek nechce. Ne, nesranu. Mám železný meč a jdu na střed. Co já... Mám zase obsidian, jo? Já jdu pušovat. Zase je len jeden tým. Co to je? Tak běž pušovat a nech mi dají emeraldy, jo? Já nemám nic. Jo, když tady si je nebereš. A kde mají ne, to nejsou oni, ne? Modří. A on je jenom jeden sám. Jak víš? No, tak se podívej, ne? Dej tabl. Kde to je? Tabl. Aha. Na klávesnici. A mě to mě to nic neukazuje. Počkej, zkusím si vypnout hitboxy. Ty jsi tady vzal emeraldy, nebo Ne, já nic nemám. Já nemám ani bloky, bro. já mám málo, já mám... Počkej, já k němu skočím a ho hitnu s mečem. To bude dobré kombíčko. Bro, nemáš bloky? Nemám. Nemáš bloky, please. Doneseš mi nějaké bloky. Čas. Bro, však mi dones jedné bloky. Mám ho shodit? Ne, to bude o ničem. Já chci rozbít postel. A já mám 4 bruc. No, tady máš nějaký. Rychle. Dej bloky. Hač. Jsi nějaký musím... Yes. Já mám teď 6 bloků, takže jestli se nedostanu, tak mají. 6? No. Tak tolko se mi nemusel dávat. Nevadí. Jdem na něho. Ne. Mě ho zabij. Ne!
Ne, ne, já jsem ho nezabil. Ne. Ale on to zabít. Na TNTčkách. Máš kolik emeraldů? Na tej máš obsidian a dej ho na obsidian. Ty ho dej. Proč já? A do toho se mám kopat, jo? Co? Tak to dám. Máš, já jsem ti nechal 32 emeraldů. Oh, yes! Na invis! Ššt. Nikdo nic neviděl. To jsem hodnej chlapeček. Jo, to jsi hodný chlapeček. Mám invis, už byl bloky déky. Jo. No dobré. Si koupím zlaté jabko. Ty jsi mám něco v čestce? No, já jsem tam něco dával. Já nevím, co tam je. Tam je nic. Bude jsem všechno zobral. A co jsi všechno vzal? Nic. Neřeš. Neřeš. Tam byly ty 2 emeraldy, ty vím, že jsi vzal, ale ještě něco? Ne, nic. Neřeš. Jestli jdu A já nevím. Ne, tam nebyly irony. Vůbec. Já jsem ho zabil, ale to bylo... zabil. Není špatný. Podle mě je. A tak jako... Mám si koupit rychlost nebo vyšší skoky? Kup si neviditelnost. A já mám neviditelnost, ale co si mám koupit? Jsem si koupil vyšší skoky. 5. Vyšší skoky 5. A máš neviditelnost a Jo, mám. Počkej, ale já jsem tam nedával emeraldy. Já jsem si stále zobral. Ze středu. A ty jsem říkal, že si nebereš. Bro, ale však můžu. Demo base. Já jsem si šetřil reálně na obsidian. Čak reálné. Co? Počkej, demo base. Zanechajte like, odběr. Zanechajte like, odběr. Dali jsme 70-50. Teraz budu streamy, alebo... Bro, já se snažím mluvit po česky, ale mně to nejde. Vidím ho. Já bych byl velice zvědavý, kde má base. Ne u nás. Já bych byl zvědavý, kde má base. Já jsem musel tam chcípnout, jinak nemůžu. Ty si chcípnul z dob... Ne, já jsem zemřel. Já jsem si ani nedal neviditelnost. Jak to tak rychle zničil? Ne. Nevadí, jdeme. Já jsem mrtvej. Co? Já jsem mrtvej, že mě zabil. Jak to? Já nevím. Dívej se na mě. Jo, sážím to. I saw needles. Das bude ultra hardcore série s ním. S tebou ne? Či s kým to budu robit? Ty chceš hardcore série, ne? Či ne? Jo, klidně. Chceš za mnou? Se mnou? Co? Chceš se mnou? Ale jak se připojíme dva? Já ti to pak ukážu. Aha, ok. Vypnu hitboxy, jinak to nevyžerá tak blbě.
Jo. Ty jdeš špatným směrem. On tu má len vlnu, Bro, můžu něčit, aj keď jsem mrtvej. Ale potom se to zase, já to len despavnu. Potom se to zabiješ ho? Máš ho? Já zabil jsem. Jaké máš? Kolik máš emeraldů? 7. 6, 7. 8. Já si koupím diamant, ne? Nevidíte Jump boost a rychlost. Rychlost si kup za jeden. Takže to by stalo 4. A ta perla stojí kolko? Perla stojí kolko? 4. Takže já potřebuju vlastně 11 emeraldů, teď mám 10. Aha. Já už mám 11. OK. Tak počkám, kým zdechneš. No, znič tu postel, konečně. Po 5 minutách. Přešly 5 minuty a konečně jdeš mu rozbít postel. Bro, a na co si dáváš neviditelnost? Tak já mu to zničím a půjdu hned. Já ti povím, kde je. No. On je pri nás. U nás? Jo, on je u nás. Počkej, on má železné, on má chains, víš, co to je za armor chains? Jak se to volá? Chain, víš, co to je, ne? Za armor. On má chain armor a železný meč. A počkej, kde je? Já potřebuji vidět. Aha, tu nemůžu asi loot koukat, ne? Koukat. Mám 5 emeraldů. On má 1, alebo nevím kolko. Teraz pozbíral 1, druhý. On si jde k naší bejské, on si jde koupit neviditelnost, podle mě. Okay. No, tak zase musíme počkat. Vyhráli jsme! No nic, ty smrabe, co prehrál. Dáme, jo, seš tu. Jo, seš tu. Zase černou, kámo. Černá je dobrá. Černá je ta nejlepší barva. Ano, tak se uvidíme až v hře. Začínáme o 1. Hrajeme. A tak no, tak počkáme. Zapnu, až keď se bude něco dít. Jdeme na střed. A nic, jdem na střed. Ale učím se speed bridge, ne? Keď shiftuji a odshiftuji. Ale já to robím podle mě strašně pomalý. Jau. No nic. Dal bys mi nějaký goldy, nemáš? Cheater click. Počkej. Co? Máš nějaký ty goldy? Mám 2. Mě by se hodily na dřevo. 2? Ale já potřebuji vlastně 4 na všechno, jo. Nebo víš co, já už nepotřebuji, mně to vyšlo úplně cestu. Já mám jít na jaký tým? Běž na diamanty a kurčat. Na diamanty, já jdu na emeraldy. Když budeš mít čat, než budeš se
Ne, já jsem na konci spadl. Kurník. A tak nevadí. Jsem nemal nic dobrýho. Dobrá obrana, co? Jsem napísal tomu Sere Karimu na Instagram, ne? A mi neodpísal. Jo. On mi ještě neodpísal. Ale on ti nikdy neodepíše. Proč? Myslím, že by ti odepsal někomu prostě neznámý. Jakože mohl by, však jsem youtuber, můžeme natočit video s ním. To nevím, jestli to je, protože on prostě bude natáčet někým komu prostě, a nevím, Netflix. Nemám emerald. Jo, počkej. Ty jsi bral dia, nebo jsi tam nechal? Já jsem nic nebral. Je tu, jo, mám 4 emeraldy. Jo, jsem zabil týpka, mám 6. Tak to je hodně dobrý. Tak to jo. Aha, ty máš sharpen. Mám 7. To budeš mít 8. Mám 10. No nic. Mám 10. To je změna. No dám ti. Asi koupím neviditel. Však jsem povedal, že jo. Jo? Jo? Vratypek má zabrán problém. Ne. To jsem rozuměl. A na čo je sklo? Tak když ti tam dají TNTčko, tak vlastně... Nevybouchne. Aha. Tak kolko potřebuješ? 8. Raz, dva, 8. Jo, tak 4 a 4, že jo. Díky. A ty si koupíš teda tam to. Já bych si koupil já jdu asi ještě na emeraldy, já si chci koupit ten perlu a potřebuju 7, lebo tam chodí žlutý sum dead, tak tu nepotřebuji nic potom. Tam máš dia. Škoda, že tu není emerald. Co? Bo já to nechápu. Já nechápu tím emeraldům, oni úplně vyskočí. Jo, no, přesně. A i diamanty, všechno. A to potom... Ne, to je modrý, to je modrý, to je modrý. Ne. Jde na nás, jde na nás, jde na nás. Je tam. Jde, modrý. Jeden len. Zabij ho. Yes, já jsem stihl dát obsidian, yes. Jdu k tobě. Jo, OK. Ne, to je úplně... Ale když tam dá fireball, tak to vybouchne. To sklo. Mám 4 dia. Co nám ještě třeba? Takže máme to obsidian, krásně. Ne. Rychle, ne. Jde na nás. Asi, nevím. Jaký? Aha, tak ne, dobré. On išel po mně, ale nechcelo se mu. Já jsem to tady nějak... Mám 5 diamantů, těch emeraldů. 6. Dobrý. Jak to, že jich je tam tolik?
7, 6, 7. 8 alebo 9. 8, 9 asi. 9. 9 emeraldů. Cože? Mám rozumět trochu? Jo, 2, 6, 6, jo. 2. Já potřebuji 4. Tak sorry, keď ti... Kolik potřebuješ? Já potřebuji 6. Ale kup si taky zbraně. Si chci koupit armor diamantový. Ty jsi mi to vyhodil, nebo co se stalo? Ne, já jsem to ještě nevyhodil, počkej. 6, 4. Kolik ti třeba? Co? Kolik chceš? Já? 6. Mám? 6. Nemůžu ti dát 5, lebo já potřebuji 4. Ti dám všechno, ale 4 se nechám. Tu máš. 4 potřebuju. Tak běž ještě pro jeden, já to potřebuju. Tak běž ty. Tak jo, ale nech mě tady přesně. OK, nic brát nebudu. Jeden emerald, jo? Teď hrám prostě jenom proti těm modrým a oni ze slova nic nedělají. A tak já mám věci. Já mám taky dobrý loot, bro. Kde mají modří? Aha, oni mají tam. Aha, takhle. Jdu něco upgradenout, mám 6 dia a půjdem na něj. Já teď ještě nepůjdu. Pojďte jí tu čo? Co máš za diamanty? Já mám teda emeraldy. Já mám totiž 8 těch emeraldů. Jaj, oni malou hodinu. A co chceš upgradenout? Co? Čo chceš upgradenout? Upgradeoval jsem haste. Ne, já jsem použil perlu. Jaj, Já jsem chtěl na toho, co od něho koupíš, něco a jsem se jejda. Co je ploštice? Co? Počkej. Já tu nemůžu vylézt? Co to je? Ne. Koukej. Počkej. Já ti tu vyhodím moje věci a já se nechám zabít. A nevím jak. Tak dej shift, ne? Shift a skoč. To nejde. Co? Bršek se tu buguje. A tady máš perlu. Počkej, ne. Oni jsou u nás. Ty jsi mi dal perlu. Ještě ne, ale... Zabil jsem. Tak na, tady máš. A teleportuj se za mnou. OK, dej mi věci. Thank you. Bloky a neviditelnost jsem mi dal, OK. A bloky nějaké nemáš? Tak jo, já ti dám. Aspoň tak to bude stačit.
OK, dík. Jdu na ně. Okay. To by bylo trapné, kebyže zdechnu, ne? Tak já jdu na ně taky, jo. Ne, ty zůstaň. A proč? Já jich chci zabít. Ne, můžeš. Ne. Oni mě zabili. What? Kamo, bro, tolko veľa věcí jsem měl. Aspoň, že máme na železnej onen. Tam já jsem taky umřel. On tě zabil, co? A já jsem spadl do vody, protože já jsem nežal. Ty seš, ale... Tak já si to koupím znovu, neviditelnost a pak to. Keno to budeš mít? Co? Jde na mě. Okay. Ne. Jo. Zabiješ ho? Ne, já mu utíkám. Ne. Yes, jo. Ne! Co to je? Ne. Ne. On... Jestli jich nalakal na mě. Oni jsou kde tam. Oni jdou. Aha, to seš ty. Máš nějaké emeraldy? Ty máš co? Já jsem ho zabil. Jak? Oba dva jdeme na ně. Počkej, já si jdu koupit neviditelnost. 2krát. Ne, neviditelnost, speedku a jump boost si jdu koupit. Tak jedno jsem zabil. Zničil jsem ji. A nezabije je. Či? Co? Co jsi říkal? Chceš ji zabít? Těch týpků. Já jsem chcípl. Aha. No nic. Já mám kde jsou? Já si musím zapnout hitboxy. Já jdu na ně bez věcí tam. Já je stejně poradím. Věřím. Ne, já jsem spadl do díry. Jsem mal 4 a jsem si koupil nebo toto tolerantovat. Já jsem jednou zabil. A jdeme speed bridge. Ještě, že tam nebyla ta díra. Kde je ten druhý? Já nevím, pro mě není. Počkej, co? Ty nevíš? Ne. Nemá nahoru neviditelnost. Podívej se k nám, podívej se všude možně. Počkej. Ale rychle, třeba nám ničí. Já nevím len, kde je možné v jeho base. Ne, já jsem u nich. A jak rozpoznám, že je u nás? Tak vidíš ho, ne? A nebo se podívej, jestli se někde nezakopal, protože tu máme obsidián. Jdu tam. Ne, já jsem stechl. Zase jsem... Já to Když to koukám, či tu nejsou díry. Tu je... Není tam aj... Není tu nic.
Bro, kde je? Bro, už to točím skoro hodinu. Cože? Já se musím vystřihnout. Tam kde? Jdeme ho zabít. Pojď. A kde? Já jsem se lekl. Já se snažím po česky mluvit a to nejde. Aha, tak to jsme vyhráli. Tak to je pro dnešní video všechno a uvidíme se v dalším videu. Čaute. Čau.